Je lák trošku, vydržte. OK. Sorry, sorry za ten lák. Nevím, co se děje, kurva. Dobrý. Tak jo, dámy a páni, moc vám děkuju všem za super, super, super šílený stream. Nebylo to zase úplně takový povídání, jenom jak jsem myslel. Sorry, byl lák. Díky všem, co přišli. Díky všem, co jste tady. Ještě si dáme pohodku a kakao, doufám, že si to s náma dá víc lidí. Dáme si nějakou hudbu a budeme běhat ve WoWku úplně na klasiku. A... Sorry za ten lag, už by to mělo být OK. A ještě si dáme, sice se to opakuje, dá se říct, ale myslím, že to dost lidí ocení, když si dáme ještě jednu motivační skladbu, potom si a potom započneme pohodku. Myslím, že je to takový dobrý to udělat. Takže jo. Takže tohle je ještě pro všechny super lidi, co tady byli celou noc. Moc si toho vážím, fakt super. Díky moc za neuvěřitelnou podporu, dámy a pánové. Díky, že to sdílíte ten stream a pořád to říkáte dalším lidem, protože se tady objevuje pořád spoustu nových tváří, za co jsem nejvíc rád. A sice jde o to, že náš stream je šílený, OK, je to pro někoho, je to naprosto nepochopitelný, jak to někdo může sledovat takového magora. Ale jsou tady lidi, kteří prostě vyjou, jaký jsem a vyjou, co tady prostě čekat. Takže to se mi na tom líbí, že každý z nás je trochu šílený, si myslím. A každý z nás si užívá to, když je ty někdo prostě trochu šílený, chápeš, ty jsi trošku šílený. Já jsem trošku víc. A že o nic nejde. Díky všem, dámy a páni. Tohle je pro všechny. Pro všechny. A jste top, dámy a páni. OK, tohle je pro vás. Dáme si čaj nebo granko, to je jedno. Vracím se a vím, že přetočím a ztrácím se, když rapuju, kácím se, takže vracím se, možná vám nikdy nedojde, jak vzácní jste, měním styly a každej ví, že jsem prostě klasický. Když máš pocit, že tvůj život je tragický, chytáš záchvat panický, pust si hudbu a buď klidnej, jsem tu stej kacíř, co je taky jiný, snažím se dostat ze spoda, vejš nevěříš, tak se dívej, jiná poloha, sedím, není to je náhoda, energie natankovat doplná, děkuji poklona, 14 burglů, 3 jointy, no prostě pohoda, spát a řvát, seš ty a i nejsem já, každý z nás je odlišnej a co jako tak přemýšlej, koho to sere, kde se to bere, prostě problém zbytečnej, seru na tyhle věci, dávám víno, jsem tak mimo, jak to bylo, rozdávám pohodu, tak si ber, jak je libo, nemusíš se na hlavu stavit, však už není pravěk, pohní se z místa rál a nepíš závěť, hledáš smysl, chaos v hlavě, stůj pevně na zemi, v téhle době fouká silnej vítr, sám život je námět, někdy zastav a jen tak si sedni do pohody, na stůl nohy, když tohle udělal naposledy, stavte si budoucnost přesně, jak to chcete. Vy udělal jsem, tak už si stavím svoje tučný základy. Někdy možná ze svých snů postavíš vilu plnou štěstěny a nevšímej si těch, co ti nepřejí. Je jenom na tobě, když se zvedneš a uvěříš a vyrazíš hrdě vpřed ze dveří. Tohle je něco jako motivační balada, když sedíš nenávist, prostě se otoč zádama. Je jasný, že štěstí nezaplatíš prachama, tohle je moje tučný poselství a to je zadara. Tohle jsou něco jako motivační bary, nesledujte klamy a dělejte to, co vás baví. A dávejte bacha, protože víte sami, že hodně lidí hraje mnohem víc než na dvě strany. Tohle je něco jako motivační balada, když sedíš nenávist, prostě se otoč zádama. Je jasný, že štěstí nezaplatíš prachama, tohle je moje tučný poselství a to je zadara. Tohle jsou něco jako motivační bary, nesledujte klamy a dělejte to, co vás baví. A dávejte bacha, protože víte sami, že hodně lidí hraje mnohem víc než na dvě strany. Jste top, dámy a páni, tohle je pro vás, mám vás rád, díky moc všem, nechoďte spát ještě. Ještě tady zůstaňte, odešlo jste hodně lidí, ale my jste tady už jen pohodkují ve 100 lidech. Chápete? Takže díky všem, jste super, moc vám děkuju za dnešní stream, který byl víc super, než jsem čekal. Takže. Ještě chci něco říct, OK. Ještě chci něco říct pro všechny super lidi, co jste tady, OK. Pro někoho je to obyčejný stream, OK. Pro někoho je to jenom... Pro někoho to je jenom chvilkový pobavení. Někdo koukne na 10 minut, zasměje se, nebo to má v piči, pak to vypne. Každopádně pro mě je to něco, co už... Dělám asi 5 měsíců, což si možná řeknete, že co jako, nějakých 5 měsíců, to je chvilka 5 měsíců. Nepřijde mi to moc jako chvilka, přijde mi to, že už jsme tady strávili
spoustu večerů spolu. Napsalo mi tisíce lidí prostě, že jsem je motivoval, což někdo vůbec nedokáže pochopit, jak tenhle tlustěch může někoho motivovat. A já vám říkám, že prostě mi to dělá největší radost. Ještě když mi slečny napíšou tisíc slečen miluju tě na stránky, prostě chápeš, je taková sranda, ale udělá mi to prostě radost. A já chci říct, dámy a páni, že vy, všichni, ty človíčku, co sedí za tím počítačem, nejste pro mě jenom jeden divák, který tady se mnou nějak zametá, nebo který, se kterým já tady budu zametat a jen tak ti překliknu. Není jednoduchý sem všem věnovat, ale chci říct, že ty, i ty, i ty vyplníte můj sen, OK? A řekni, že každý se potřebuje v téhle době pobavit nebo motivovat, chápeš? Tak proč prostě nepřijít na channel za týpkem večer, když se nudíš, pustit si prostě nějakou hudbu, si pustíme a zasmějeme se, pobavíme se, nebo se zapřemýšlíme. A já vám prostě děkuju za ty neuvěřitelné večery strávený tady, když to vždycky není jednoduchý se mnou, ani s váma. Tak si myslím, že jsme tým prostě a pořád dokazujeme, že za 5 měsíců jsme nejsledovanější stream na CZSK scéně. Každý říká, co chce, je to tak. Dneska 16. nejsledovanější stream na světě, já vám prostě chci nejvíc poděkovat, OK? Fakt prostě poděkovat. A jestli kakaovníku se ti to zdá, že jsou to sračky, tak se měj boj, takový tady nepotřebujem. A díky všem, co jste tady se mnou, jste super. Já doufám, že i vaše sny se jednou vyplnějí. A já vás v tom taky podporuji, snažím se vás motivovat aspoň trošku k těm snům, protože já vám říkám, že vyplníte ty moje. A já chci, abyste vy měli splněný ty svoje, já vám to přeju. Takže ty, co sedíš za tím počítačem, neboj se jít za tím, co chceš, OK? Neboj se jít za tím, co máš teďka v sobě. Neboj se, jestli nedáš závěrečky, to není konec světa. Nebo nedáš maturitu nebo přijímačky, to není konec světa. Pořád sobě mějte ten svůj sen a zkuste ho splnit, OK? Nenechte si ho vzít a nenechte ho zapomenout, nezapomeňte na něj nikdy. Ani když vám bude 40 a pořád ten sen nebude splněný, neznamená to, že ho musíte nechat spát, OK? Nechte ho vylíst na svět a užijte si ten život a každej ten svůj sen si splňte. Každej, zkuste to aspoň, OK? Za zkoušku nic nedáš, takže já vám to přeju. Takže díky všem, dámy a páni, jste top. Půjdeme si udělat granko. A dáme si vovko a děkuju všem, že jste tady. Díky za donaty, za followy, za to, že tady vůbec jste. Je to pro mě hafo. Tak jo, jste super, dámy a páni, stop emo. Není to emo, je to spíš radost, díky všem, fakt díky, je třeba si vážit fanoušku, každýho fanouška, takže díky moc. A půjdeme si udělat to granko, snad se z něj neposeru hned v půlce. V půlce ještě ty pohodky, dáme si tak půl hoďky, 40 minut pohodku. A pak vám to odepíšu, pak vám odepíšu na ty fanpage, všechny holky, co mi napsali, miluju tě fety. A i ostatním odepíšu, OK? Takže díky všem slečnám, co mi napsali, miluju tě na fanpage, dělá mi to radost. Tak jo, jdeme na to. Dámy a páni, granko. OK? Granko. Doufám, že ho máte. Kafe, nebo granko, kafe, čaj, něco, co ti chutná. Mě chutná granko a mám na to chuť prostě, chápeš. Takže já si jdu udělat granko, dejte si třeba jenom mlíko nebo něco, abyste se neposrali. A dáme to, OK? And the old will be lost in you. Vovko, vovenko. Tak. Four will not wait for three. Nekončím, brácho. Jdeme si pro granko. OK, já si jdu pro to granko. A doneste si ho taky, nebo něco, co vám udělá pohodku. Mě to granko udělá pohodku. Takže let's do this. Záda úplně, tyhle, pohoda. Jdu. Mléko, granko, jdeme na to, odepíšu všem holkám, co napsali, miluju tě, aj týpkům, ale vy mi nepíšte, miluju. Got a Polaroid picture in my wallet. I'm not gonna tear it, no. I'm not gonna spoil it. It's an unspoken heartbreak, a heartbroken handshake. I take with me where I go. The three words on the tip of my tongue, not to be.